Čus. Já vás vítám u challenge. Skořice, mletá, skořice. No. Natáčím to podruhý. Sice je to humus. Fakt, nežerte skořici. Ale co bych neudělal pro pobavení. Tamhle mi v pití už plave mi tam skořice. Tady mám pití. A tady mám, abych to zajet. Nějakou klaver přesní dávku. Takže to bude humus. Mám zasraný gatě. Jinak zdravím Plášu, který mi teďka napsal, že by se na to vyzral, ale já ne. Dám si míň, protože je tu humus. Takhle to bude stačit. A jestli někdo řekne, že jsem sračka. Skořici už žeru po čtvrtý. Jednou jsem to natáčel s kámošem, se kterým jsem měl kanál. Po druhý jsem to natáčel s kámošem, který oslavoval 100 odběratelů. Po třetí jsem to dělal před chvilkou. Teď to žeru po čtvrtý. Nechce se mi do toho. Teďka byl menší střih. Měl jsem to v hubě moc dlouho, takže jsem musel jsem to jít vypnout, takže tak. Takže pro tohle video všechno. Bude to na Asku, bude to na YouTube. A pište komentáře, návrhy na challenge. Pište komentáře, jaký jsem nebyl, že jsem to nedal. To tričko je oranžový na videu, ale je červený. Takže pište komentáře, pište otázky. A pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, můžete dát odběr. A já se s vámi loučím a